Čaute lidi, vítáme vás u dalšího videa, tentokrát jsem tady s Evčou, konečně zase můžeme, dá se říct, jakoby už trošku více natlačit takové klasické videa. A jenom když Jonášek spí, ale... Jonášek spí, takže mluvíme trošičku potišeji. A my jsme si na dnešní takovou, jakoby, takový tech... jsme si připravili takovou, jakoby, challenge nebo tech, jak dobře mě znáš. Takže máme tady nějakých pár otázek a já ty otázky budu číst a vždycky já budu vlastně říkat jakoby odpověď, co si myslím, že Evča by odpověděla. A pak naopak. Takže nejoblíbenější film a seriál. Tvůj, jo? No, můj, no. To nejoblíbenější film. Jo, už vím. A můžu říct? No. Můžeš. Prostě? No jasné, a mluv napas, ale ať nás neslyšeme. Krvavé šikutu, tak. A celým názvem? Dědictví. A ne, krvavé šikutu, tak. Tak, tak, tak. Já to vím. A seriál? Tak to nevím, seriál nevím. Nevíš? Tak já bych ti to řekl, takže nejoblíbenější seriál můj jakoby za celý život byl asi, jakoby, co měl tak nejradši, asi Beverly Hills 920. Ježiš, to by mě nenapadlo teda. Tak, a takže teďka já. Takže tvůj nejoblíbenější film, já to tady mám napsané. Já to zkontroluji. Vlastně nemám to napsané, jo, mám, jo, jsem to psal. Takže asi Avatar. No. Jo? Jo, ale ještě jeden. Já tam mám totiž i nový, i starý. Takže já bych, že Avatar, jako. No, myslím si to, jako. No, mně se líbila ta příroda a to zpracování. Jo, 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 to bylo super, no. Jsme byli na tom ten 3Dčku, že? A ten nápad se mi líbil. Jo, jo, jo. A ještě mám jeden, no, tak to je. Trefil se. A seriál, Divoký anděl. Ne. Tak jako to je taky oblíbený, ale... Jo, tak jako, dobře, tak novodobý je určitě Ornina se blížové zahradě a starodobý Divoký anděl. No, spíš Kačura. Však ty Kačura? Ne, to je něco jiného, tam hrál taky Natalie. No, aha, tak jo, tak prostě tak. A ještě mám film, jak se tak taky karopal všel. Jo, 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 tak to jsem zapomněl úplně, no. Dobrá, takže jdeme dál. Takže pauza, miminko nám řve, takže dáváme pauzu, jo. Teď jsme začali. Takže Jonáška jsme teďka nakojili, teda ne já, ale Evča. No, to jsem to chtěla říct, že jsme nakojili. Tak. A jdeme na další teda otázku. Takže oblíbená nebo nejoblíbenější barva? Tvoje? No. Myslím si, že... Já nevím, že jsi měl vždycky rád červenou, ale nevím, jestli to je nejoblíbenější. A teď máš rád prostě takové přírodní barvy. Hnědou, šedou, bežovou. Já tam mám takovou vlastně napsanou pod jiný jakoby hnědou takovou. No, ale ty jsi měl červenou kdysi. No, kdysi, no, kdysi. Mám bych měl červenou teďko. Já mám. Takže dobře, takže teďka já jsem teda napsal, takže taková ta podzimní hněda a růžová, jo. Abych dal jakoby nějaký zase, jo, víš, jako kontrast. Aha. Kdybyste teďka na... Benco tady, a pičkuje. Teď jsem to chtěl říct právě, kdybyste nahoru slyšeli nějaké chrochtání. Čiť, jo? Už nic. Takže další otázka. Nejoblíbenější činnost, nebo oblíbená činnost? Tvoje, no. No a natáčení videí určitě. Streamování. Aha. A ještě můžeš jednu takovou dost moji oblíbenou činnost. Ti bývá ani vězení. No a zkus to trošku přiblížit. Tak pití piva, jako... Dám si jedno, dvě, jako, ale nepřeháním to. Něco s tím jídlem, má to spojit to s tím jídlem. Grilování. Mhm, je to tam. A tak teďka budu hádě, já, tvoje oblíbená činnost, jo? No. Já jsem si to radši napsal. Takže, tutaj. Spánek. Nakupování. To na prvním místě, jo, to mám asi na třetím místě. Natáčení, taky jsem to tam dal. No. A mazlení. Se mnou teda, jako. To tam nemám, no, ale... Nechtěl jsem hledat efekt, tak jsem to tam radšička dal. Jo, já to mám víc. A další pauza.
Jo, naše pláče. Tak, jsme zpátky. Takže jsme skončili tou činností nejoblíbenější. No. Bavili jsme se o tom, že tam nemáš to mazlení se. No. A taky, to by musela vypsat na celý papír. To se divím, protože Evča prostě se chce pořád mazlit a ty to tam... Ne. Já se teďka mazlím, že naříkáš. No. Dobře, takže jdem dál. Oblíbený herec, herečka. Tak. No, tak hádej. Herec, herečka. Bart Polívka. No jasně. No jasné. To je jasné jako. Tak, teďka já. Takže herec, herečka. Takže já jsem tam dal u tebe... Bolek Polívka? Ne. Ne? A nebo Natália Oreiro? Ne, ježišmarja. Natália Oreiro. Hej, tak nevím. Tak nevím. Petr Rychlý asi kudně. Ne, tak já mám českou nejoblíbenější asi Danu Moravkovou. Aha, jo, jo, jo. A potom jsem vždycky měla ráda, jako teď už nějak ne to, ale vždycky jsem měla ráda Jennifer Lopez. Aha, tak to jsem vůbec nevěděl teda.